Vole, to je timing. Haha, jdeme rád videohry. Takže jdeme rád čina, nebo co? Já jsem ho nehrál od Revorku, který dostal v roce 2014. A nevím, jak funguje ten čem. Nebo jako vím, jak funguje, ale nehrál jsem ho prostě. Já se musím rychle podívat na tutoriál. Anyway, tady máme, vole. Grasp of Undying, tady Someday. To je můj oblíbený top laner. Co on hrál? Sunfire, rushuješ. A koupil nějakou píčovinu tady. Jo, Bramble West. Že já ještě nevím, proti čemu budu hrát, jo. Go Malphite, Malphite je piknutý. Kale hrál nechci, to jenom right play, to mě nebaví. Ženy aspoň takovej akční, chápeš? Už se level upnul na herdy level 2. Nevím, jestli se to tu... Podle tohohle papírku, on hraje OP čempiona. A já proti němu nebudu hrát strom a ani proti němu nebudu hrát čena, protože bych dostal right click a umřel bych. Takže hovno, vole. Prostě já ho přejedu s jedelkou, že jo. Já budu zabíjet, and that's it. A vezmu si teleportera. Že abych si jinak nezahrál videohru. Hele, ona dává AD, že jo, hlavně ze začátku. Já vezmu armor. Zde mám větší strach z damage od minionů, TF dává taky basic a taky, Kale taky. Rammus je AD. Tady jsem někomu zabanoval Fize, špinavej OTP Fizz proti nám, tfuje to. Uvidíme, jak se mu bude dařit na TFku, akorát nevím, proč hraje Face Rush teda. Čekaj, jestli hraje ADTF, tak jsou skoro full AD. I Kale dává většinu AD, ne? Pokud to chápu správně. I když nevím, jak později teda. A jdeme na to. Jsme čtvrtroční kamarádi. 3 měsíce Zulul. Tak, máme vyhraný tradík, nevím, co dělala teda. Podle mě je trochu přiopilej, ještě z minulýho pátku. Měl nějakou dobrou party asi. On už nemá poušně, já nevím, co dělá. Jako, já jsem tady mohl zkusit spíš sebrat někde rychle level 2. Já jsem teď mohl dive a posral jsem kvéčko na miniona. Tak, teď jsem v prdeli. Game. Hello there. A jsme v prdeli. Nech mě, ty zmrde, fuj! Dobrý, hodíme tam TPčko a položíme kontrolku, ale upřímně nevím, jestli vůbec potřebuju, protože když si dáš kontrolku tady, tak hra mu to stévalí už odsud, že jo, takže takový trochu k ničemu. Má 7 CS, my to jsme ho posrali úplně hrozně, tím, že umřel v tom diveu. Tak, a má nastavený slow push a tohle je to plane over. Tenhle ten moment už to nekambekne. To bych musel dostat nějaký strašný dive, nebo nějak to jinak brutálně posrat, protože teď nemá teleport, nemá se jak vrátit zpátky a já mu budu pálit jenom tu wave. A on vlastně nemůže nic dělat, že jo. On se vrátí zpátky a bude mít 5 milionů, nebo dobře, 10, a bude prohrávat o level. A s tím éčkem to určitě chápete, jo. Někdy je dobrý si prostě počkat, protože každý čeká, že skočíš a hnedka chceš trefit stun, ale když vyhráváš ty trady přes basic ataky, protože máš silnějšího panduláčka a větší level, tak ty to vlastně nemusíš uspěchávat, chápeš? Tobě je to vlastně úplně jedno. A budeme asi freezovat ty short range miniony, to je lehčí. Jinak vypadá to, že buď už lívnula, nebo šla junglit. Range miniony jsem chtěl. No má level 3 a má 10 CS a není tady prostě. Já nevím, co dělá. Jako... On už nemůže hrát top lane, dokud mu nepřijde na pomoc jungler. Pokud mu jungler prostě nešel pomoc, tak bych se ani nedivil, kdyby to prostě lívnul. Že on už fakt nemůže nic dělat, jako. Teda teď se ten push otočil, protože jsem to neudržel freeznutý. Jelikož jsem pořád noobík. To je video, že víš co? Mohl bych to freezovat do nekonečna. A ono ani není důvod. Já ho teďka můžu divenout, protože šestku nebude mít určitě. A stejně budu chtít útočit na pláty. Teď by se měl objevit, aby to sfarmil aspoň pod věží. Ale ani to on nedělá. Tak. A on portí na mid. To je trouba. Na to plane má 700 goldů shutdown, na to TF-ko naportilo na mid. What the fuck? Dobrý, tohle necháme bouncovat a jdeme zpátky. On má level 3 a 10 CS. Já mám 64 a level 7. Vám říkám, tohle už prostě nevymyslí ten kluk jako. Ale už nemá jak zahrát. Je pro něj hrozný over. Bo to je pro mě trochu důležitější. Říká než ten Kindle Jam, nepotřebuji defenzivní atributy a cooldown redakce, jaký není zas tak klíčová na laning phase pro Irely. Píš vůbec. Celkově, jak kdyby Irelka nepotřebuje ability haste, hraješ přes resety a fightíš jenom když máš prostě cooldowny na Ečko, ty je během fightu většinou neresetneš dvakrát.
Takže tak no. Kay Laning Face asi takhle. Tím, že mám Sheen, tak můžu dávat kvéčko na zadní miniony bez taku pasivky. Hnedka předvedu, když nemáš Sheen, tak to nejde, ale když máš Sheen, tak prostě minion, který má plný životy, tak zmizí. Ale musíš si hlídat ten cooldown na Sheen, protože bez něj to nepůjde. Ono jako divovat ho v momentě bude mít čestku už pro mě bude těžký, protože má prostě nesmrtelnost, doslova naklikávací nesmrtelnost. A hlavně budu riskovat třeba život během toho divu, že jo? Pro já nevím, 120 goldů nebo kolik z něj je. Takže já se na to za chvilku vyseru. Má 13 CS, já mám 90. Ještě by neměl mít čestku, pokud nefarmí celou dobu jungle, což by teoreticky dělat měl. Jsem to otočil co nejrychleji, ty pláty jsou malinko nahitovaný. Já mám dokončený item, takže toho damage nebude zas v úvozovkách tak moc. Na miniony, kvéčko, Petře, kurva, na miniony, proč se nejílu z minionu? Teď mám sustainu tři prdele, vole, z toho bloodlineu, ještě mám poušny, jsem trouba. Jsem tam mohl, vole, vyškolit všechny. Nevadí, nic se neděje, to se stává. Teleport si nechám, nemám kam portit. Report Kale Batov, AFK and Flame, thank you. A myslím, že jsme tu hru reálně vyhráli jako na levelu 2, no. Nebo 3. Na levelu 1 vlastně, díky tomu tradu. Na levelu 1 jsme vyhráli, takže... Report Ramu trolling my lane. Proč flamey toho junglera, když si to prohrála sama? Můžu nedostávat snare, děkuji. Můžu nedostávat stun, děkuji. Do prdele, on má šestku. Vítej v supertaným klubíku Ksnapiho. Tak nic, já mám půlku životu, jako on mě může zabít jenom na to účko. No tak, život je těžký. Merkurky, že? Potřebujem. Jo, potřebujeme merkurky, tomu se nevyhnem, hoši. Mě až teď budou mizet tu red pláty a my už ničíme tier 2. Chce někdo přijít na ten top mě třeba zastavit nebo tak v tom puši? A jdu za něma fightit na mid. Já běžám, hoši, já běžám. No jenom chyť. Pěkně, pěkně. 33 CS. Report Ramus AFK and trolling racist. Thank you. Ježiš, co to je za traumu. Au. Nem finish. No, já to tankuju, já to nechci tankovat. Fuck out. I am autofill GG. Tak to chápem, proč máš vole 30 CS. Taková krásná 18 minutovečka. Čau.